Je přesvědčen, že o výsledku nadcházejících britských voleb bylo rozhodnuto už před 3 lety. V dubnu roku 21 tehdejší královna Alžběta II. Seděla sama samotinká u rakve zesnulého chotě Filipa, aby neporušila lockdown. Zatímco ze sídla premiéra v Downing Street přicházely v tu samou dobu zprávy o společenských dýcháncích s alkoholem, které ta samá pravidla lockdownu hrubě porušovaly. Dodává muž, který dlouhodobě žije v Londýně a dnes je spolupracovníkem deníku N z Velké Británie. Novinář Ivan Kytka dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítejte, Ivane, dobrý den. Děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak v Česku máme občas pocit, že voliči hrozně rychle zapomínají, co bylo před měsícem, před rokem, a zdá se, že britští voliči to vedou jinak. Ti paměť mají, je to tak? Tak určitě mají nepřerušenou a nepřerušovanou historickou paměť a řekl bych, že kromě té paměti mají pevně zakotvený pocit a princip spravedlnosti a že porušili pán předpis, který chce, aby dodržoval kmán, tak to samozřejmě tomu pánovi neprojde. A to bych řekl, je jeden z hlavních faktorů toho, čeho jsme svědky v té předvolební kampani, totiž, že opoziční labouristé trvale vedou o nějakých 20-25%. Pokud jsou správné ty předpovědi, tak směřují k rekordní výhře v britských parlamentních volbách, které budou vlastně za 7-8 dní. Má alespoň při tomhle, zatím se zdá, drtivém náskoku labouristů, tak má aspoň konzervativní premiér Rishi Sunak šanci, že obhájí své křeslo, nebo i u něj, u těchto lidí, jakoby top lidí z konzervativců, je otázkou, jestli se dostanou do parlamentu? To je zajímavá, velice informovaná otázka, protože ten většinový volební systém britský, podle kterého se volí do parlamentu, dokáže dělat v tomto ohledu divy a není úplně vyloučené, že i Rishi Sunak o to své křeslo přijde, i když by to bylo šokující a velké překvapení. Nejvíce bude záležet na tom, kolik konzervativních voličů v tom jeho volebním obvodu zůstane případně doma, ale já bych na druhou stranu nepřeceňoval úplně v těch menších volebních obvodech ty předpovědi a troufnul bych si říci, že on bude patřit možná k té hrdce konzervativců, kteří do toho nového parlamentu projdou. Záleží na tom, jak s tím mandátem naloží, protože není příliš obvyklé, aby odstoupivší nebo prohrajivší premiéři zůstávali v parlamentu, také proto, že vlastně jsou takovým stínem a permanentní opozici vůči tomu novému lídru konzervativní strany, takže v minulosti vlastně s výjimkou premiérky Mayové, tak většinou bylo zvykem, že ti premiéři poté odstoupili a věnovali se třeba soukromým koníčkům. Víte, v téhle souvislosti jsem si říkala, že vlastně by nebylo vůbec nic divného na tom, kdyby se za konzervativce do parlamentu nedostala třeba ex-premiérka Liz Trussová, která během 6 týdnů, tuším, téměř rozložila britskou ekonomiku. Ale ten Sunak je v tom, alespoň mně se to tak jeví, je v tom trochu nevinně. On v podstatě jenom žehlí maléry předchozích premiérů, je to tak? Tak dalo by se to tak říci, on ale současně napravuje ty velké třesky, kterými prošla britská ekonomika, britské hospodářství, podobně jako evropské, to znamená to, co způsobil covid a to, co vyvolala v celé Evropě, pokud je o ekonomiku, ale i politiku, ruská invaze na Ukrajině, a řekl bych, že to dělá na svůj věk a vlastně s tím backgroundem, který přišel pro řadu britských voličů velice dobře. Byť působí tak trochu jako technokrat a byť se dopouští někdy začátečnických politických chyb, stejně jako tým, který k sobě do toho premiérského křesla vlastně přizval, ale je to premiér, který možná Británii v dlouhodobém výhledu bude chybět jako politik. Když mluvíte o chybách Rishiho Sunaka, jaká je jeho podle vás největší chyba?
Mně se to těžko hodnotí, protože já jako bývalý outsider jsem na straně outsiderů, takže mám tendenci ty chyby přehlížet, ale pokud je o samotnou volební kampaň, tak bych řekl, že to byl ten jeho předčasný odlet nebo odjezd z oslav D-Day v Normandii, kde vlastně kvůli zůstali kvůli televiznímu, že dal v tu chvíli vlastně přednost stranické agendě rozhovoru domluvenému pro, myslím, komerční televizi Sky a nezůstal tam, takže Británii tam reprezentoval vlastně bývalý premiér David Cameron, který zastává funkci ministra zahraničí. No a pak to byly takové drobné chyby, které se možná do České republiky přes zpravodajské sítě ani ty sociální nedostaly, že se nechá velice často nebo občas vyfotit u nápisů exit s šipkou doleva nebo doprava, což jaksi implikuje jako ilustrace toho, jaký osud ho patrně čeká. Jemu, alespoň jak jsem četla i v britských médiích, tak za strategickou chybu na straně Sunaka je považováno to, že zvolil tenhle letní termín voleb, protože ty volby mohly být na podzim a nic by se nedělo. A tohle léto sebou nese pro něj, jednak se mu nepodařilo překvapit ty labristy, ti byli připraveni a druhak hlavně vpustil do hry pana Farage, který by jinak na podzim byl mimo hru, protože by podporoval Trumpa ve volbách. Takže teď mu přibyl jakoby další soupeř zprava. Tak bylo to nebo to nebylo chytré rozhodnutí tohle? Já bych tomu nepřikládal takovou váhu, že to bylo strategické pochybení. Zamotalo to rozhodnutí hlavu jednak poslancům, kteří s ním nepočítali, jeho vlastní vládní strany, jednak britským komentátorům, kteří s tím také nepočítali a z části to přikládali tomu, že vlastně i když bude čekat, tak ten podzim může přinést další špatné zprávy pro konzervativce a ty průzkumy veřejného mínění se mohou ještě zhoršit. Navíc on ten britský politický kalendář je takový velice rutinní až protokolární a vlastně kdyby chtěl ty volby uspořádat tak, aby to bylo příjemné pro politické strany, pro jeho vlastní stranu, pro voliče, tak by se dostal někam do druhé půlky října nebo první půlky listopadu, kdy zas v Británii nebývá moc hezké počasí a mohlo by to ovlivnit volební účast. A možná chtěl mít také čistý kalendář na prázdniny, protože vlastně v půlce července začnou Británii prázdniny. On má dvě malé děti a chtěl mít jasno, zda bude ještě s nimi trávit čas v Downing Street, nebo si bude moc dopřát zaslouženou dovolenou. Ne, ale vy si myslíte, že když pod jeho vedením, ať v tom jede jakoby férově nebo ne, ale když pod jeho vedením konzervativci se chystají na historickou porážku, na obří, takže má opravdu myšlenky na dovolenou? Nelze to úplně vyloučit, protože ten britská výměna vlády může být velice rychlá. Stěhovací vůz druhý den, to znamená 5. července v tomto případě a 6. července, pokud nebude chtít přijít, složit přísahu do parlamentu, tak může odletět, kam bude chtít. Ta výměna je velice rychlá a velice taková dynamická. A mohlo to sehrát roli, i když je to možná z mé strany takový trošku novinářský bonmon. Vy se ho snažíte poličtit, tak. Snažím se ho poličtit, děkuju. Našla jste za mě slova. Ivan Kytka, dnešní host Osobnosti Plus. Mně se líbilo, jak jste řekl, že zamotalým termínem voleb Rishi Sunak hlavou vlastním poslancům. To znamená, překvapil vlastní poslance, ale nepřekvapil opoziční poslance, kteří byli připraveni. To je docela komická situace vlastně. A dalo by se to tak říct, v Británii, já si pamatuju asi osmery nebo devatery volby a tam pokud některá z těch stran měla tak nepříznivé průzkumy veřejného mínění, tak se snažila, mohu-li použít ten výraz, vysedět ten parlament, to parlamentní období až do samotného konce, aby jednak zůstávali poslancům všechny ty výhody, včetně poslaneckých platů, dokud tedy nebyl rozpuštěn parlament. A bralo se to tak trošku jakoby 13. plat nebo navíc dovolená, kdy ti poslanci, i když vědí, že budou muset odejít nebo budou odcházet, tak aspoň mají 2-3 měsíce na to, aby si našli třeba nové zaměstnání nebo se důstojně rozloučili s parlamentem. A vlastně to Rishi Sunak jaksi
porušil, ale neřekl bych, že to dělal s nějakým zlým záměrem nebo že to byla strategická chyba. A myslím, že konzervativci by prohrali, i kdyby ty volby byly v říjnu, v listopadu nebo v prosinci. A ten vliv Nigela Farage, já si myslím, že kdyby chtěl ublížit konzervativcům a ukázat, v čem dělali chyby, takže by se byl vzdal té kampaně ve Spojených státech a že by dal přednost tomu, aby operoval na té domácí politické scéně. Ale stejně by mě zajímalo, jestli v okamžiku, je-li to pravda, ale tak jsem se dočetla v britských médiích, v některých okrscích, ten Neil Farage tak už dokonce předhonil v preferencích britskou konzervativní stranu, což musí být pro konzervativce jako úplně degradující pocit. Není to tak? Tak on to není úplně degradující, protože ten většinový volební systém vlastně funguje jednak tak, že zajišťuje relativně silné vlády, kdy nejsou potřeba vládní koalice, většinou historie, a současně funguje druhá, že jak si eliminuje, já se zdráhám říci, extremistické strany nebo okrajové strany, že mohou mít v tom volebním okrsku třeba 15-17%, ale pokud tam vyhrají laboristé s 33%, tak vlastně ty hlasy propadnou a nepočítají se. Ale ta se. Úvaha, kterou jsem četla, je ta, že můžou pomoci lidi od Farage vyhrát laboristům, protože odsají případné hlasy v jednotlivých okrscích od konzervativců a tím vlastně jakoby zametou cestu dopředu pro laboristy. To určitě můžou, ale já bych si troufnul říct, že to nebude v takovém měřítku, aby to zásadním způsobem ovlivnilo volby. Ono stejně tak může fungovat ta volební strategie vlastně vytváření tichých nebo tajných koalic, kde ve volebních okrscích, kde když budou hlasovat liberální demokraté pro laboristy, myslím tím voliči, tak porazí konzervativce a naopak tam, kde liberální demokraté mají větší šanci na to, aby porazili konzervativce než laboristi, tak jim dají hlasy svoji liberističtí voliči. Takže ono těch možností permutací je víc. Jasně. Jestliže to vypadá tak, že britští voliči jsou vážně na konzervativce hodně naštvaní, myslíte si, že je to, že bude stačit vlastně jedno laboristické období na to, aby se případně konzervativci postavili ke všemu čelem a opět přesvědčili Brity, že jsou relevantní stranou, anebo to bude trvat déle? Připomeňme, že laboristi stáli 14 let mimo vládu. Myslíte mimo vládu? Teď ano, v současné době je to 14 let, prohráli volby 2010. Kdybychom si chtěli vzít poučení historie, tak vlastně čím větší je porážka, tak tím déle trvá potom té, které straně, než se zpátky dostane k moci. Když si vezmeme vítězství Margaret Thatcher v volbách 79, nebo možná pak ještě větší 82, tak to byly tak masivní výhry, že vlastně laboristům trvalo celých 18 let, než dokázali postupně nabrat ty hlasy zpátky a konzervativci stát se zpátky tak nepopulárními, laboristi najít charismatického vůdce, osvěžit a přiblížit lidem nový program. Myslím, že to bude podobné teď s porážkou konzervativců, pokud skutečně prohrají, tak jak předvídají průzkumy. Tak je to kolik let? 18 zase? Já bych řekl nejméně dvě volební období, nejméně 10 let. Samozřejmě bude taky záležet, co se bude dít v Evropě, jak se Evropa vyvine. Pokud nastane nějaká mimořádná krize, konflikt evropský, tak můžeme mít i v Británii koaliční vládu národní záchrany, kde se sejdou konzervativci a laboristé u moci, aby dovedli zemi k vítězství, stejně jako před 80 lety. Řekněte mi, jaká je taková ta, v angličtině se říká hezky main message, čili taková ta hlavní zpráva voličům v jedné větě od Sunaka a od šéfa laboristů, tak řekla jsem to dobře, myslím moc dopředu.
Rishi Sunak říká, nás znáte, my jsme, čemu se říká v angličtině, pair of safe hands, pár bezpečných rukou, kteří nebudou s vaším biznisem, s vaším rodinným rozpočtem nějak experimentovat, kteří budou snižovat daně, chystají se snížit znovu zdravotní a sociální pojištění a nechat lidem více peněz v peněženkách, tak, aby je mohli utrácet podle sebe. Laboristé říkají, naše infrastruktura, naše státní zdravotnictví je zanedbané, musíme zvýšit nebo zvýšíme některé daně tak, aby jako země, jako stát, jako celek jsme pokročili a modernizovali se do 21. století. Čili Britové volí zvýšení daní, chápu to dobře? Keir Starmer slíbil, že nezvýší ty zásadní daně, které se nejvíce dotýkají peněženek občanů, to znamená daň z přidané hodnoty, že nezvýší daň z příjmu a že nezvýší dědickou daň. Pravděpodobně to jsou tři položky, které ovlivňují přímo voliče, ale ten britský daňový systém, asi podobně jako český, je tak rozmanitý, že bude mít příležitost zvýšit dalších možná 10-15 druhů daní, tak aby například oznámil předem, a ten krok je docela populární, že zavede daň z přidané hodnoty na poplatky za soukromé školy, což vyvolalo velkou diskuzi a velké rozhořčení rodičů dětí, které chodí do soukromých škol. Když už jste zmínil šéfa laboristů, pana Starmera, zajímalo by mě, zlí jazykové tvrdí, že jak Sunak, tak Starmer mají vlastně charisma velmi srovnatelné, tedy malé. Je to pravda? Myslím, že řeknete s nulou nebo záporné. Jak říkal ve vašem pořadu před pár dny pan Pithart, tak charisma je něco, co si nikde nekoupíte, nikde nenaučíte, a oba dva jsou typy politiků, kteří jsou spíše technokraty, kteří jsou velice umírnění, kteří než něco řeknou, tak si to dvakrát rozmyslí, možná se doma zeptají manželky, jestli ta, která teze je správná, jestli voliči budou rozumět, a nemají takový ohlas nebo takový dopad na voliče, jako měl třeba Boris Johnson nebo poslední úspěšný laboristický premiér Tony Blair, o tom není pochyb. Na druhou stranu ta Británie a vlastně Evropa je tak rozkolísaná, že možná ten typ technokratického premiéra, který nebude budit extrémní vášně, ať už pozitivní nebo negativní, je to, co země potřebuje, a odpovídá to tomu také to, že vlastně obě ty hlavní politické strany si zvolily do svého čela takové typy lídrů, kteří nebudou bouřit veřejné mínění a dělat vlny. Já vám rozumím, co říkáte, na druhou stranu mi to trochu připadá jako z vaší strany jako vlastně apologetika toho, že prostě nemají charisma. Apologetika průměrnosti. Tak to britské veřejné mínění samozřejmě si užilo Borise Johnsona, jeho bonmotu, jeho úžasných výstupů v britském parlamentu. Hezkého účasu, někdo říká jeho klaunství, no a má pocit, že jako to má za sebou, že z toho ta poptávka prostě se naplnila a že nastal čas na něco solidně britského, předvídatelného a čemu se dá věřit. Pro zajímavost, pan Starmer se docela výrazně distancoval od předchozího šéfa laboristů, pana Corbyna. Mě by zajímalo, jako od čeho přesně se distancoval? Od jako toho, co dělal, od toho, jaký je, nebo co potřeboval se odstřihnout, kde? Já bych řekl, že zásadně od jeho osobnosti a od jeho politického přesvědčení. On to potřeboval ze dvou důvodů, jednak protože, nechci říci, že měl máslo na hlavě, ale když Jeremy Corbyn kandidoval vlastně do parlamentu při minulých volbách, tak Keir Starmer ho podporoval, on byl ve stínovém kabinetu a byl sloužil jako jeho ministr, pokud by laboristé vyhráli tehdy volby, a ukázalo se, že prostě pro Brity je to nepřijatelné. To znamená, on chtěl vyslat těm voličům signál, že ano, tehdy oportunisticky jsem chtěl být členem toho kabinetu, který by ho třeba držel Corbyna na úzdě.
A druhá, Jeremy Corbyn vysílal do britského veřejného mínění několik jaksi signálů, které byly negativní, jednak trvalost ukotvení Velké Británie v aliančních svazcích, jako je Severoatlantická aliance, možnost použití jaderné zbraně zpochybňoval k obraně Velké Británie, nechával volný průchod antisemitským výrokům nebo kampaním dokonce v rámci liberistické strany. A to vše vážně poškodilo liberistickou stranu. No a pokud chcete získat ty voliče, který vás předchůdce jaksi odpudil a o které tak nestál, tak se musíte odstřihnout. Jasně. Toho jsme svědky na české politické scéně. Jasně, on ho nenechal, ne on, tam je asi na to nějaké stranické samozřejmě soukolí, ale prostě Corbyn za ně ani nekandiduje do parlamentu, je to tak? On kandiduje jako nezávislý kandidát ve volebním obvodu vlastně v severním Londýně, který přiléhá k centru Londýna, kde ten mandát má nějakých, já nevím, zpátky 30-35 let a byl tam poměrně oblíbený jako levicový zahrádkář, který si sám pěstuje svoji marmeládu a řetkvičky, který má trošku nekonvenční politické názory a který patří k tomu folkloru britské politiky i těch velkých politických stran, které zastřešují i, řekněme, ty krajní názory toho, kterého spektra. Když jste řekl, že se vlastně Starmer musel odstříhnout od Corbyna logicky, tak potom paradoxem se zdá zpráva, že konzervativci povolali zase Borise Johnsona do toho týmu kampaňového, čili vzali si toho člověka, kvůli kterému mimo jiné prostě jsou tam, kde jsou. Jaký to dává smysl? Já myslím, že to je takové, já nechci nijak jak si radit týmu konzervativní strany, které vede tu kampaň, ale že to bylo takové to tonoucí se z té blachysta, se říká, myslím, že když vyzkoušeli všechny možné triky a ten tým poradců je samozřejmě velmi silný a velmi kvalifikovaný, tak zkusili ještě tohle a možná víte, že Boris Johnson na to odpověděl tak, že vlastně odjel se svou rodinou na dovolenou někam do Karibského moře, že vlastně sám možná věděl, že pokud do toho vstoupí, tak by leckde mohl ubrat ještě hlasy. I když část konzervativních voličů pro ně je dodnes populární a mají ho rádi. Takže... No jasně, tam bylo jenom prostě pikantní to, že on je podepsaný primárně pod dnešním neúspěchem konzervativců. Víte, Barbaro, ono těch vlivů je víc. Já nemám rád ty novináři je potřebují, aby to sdělení bylo jasné, ty absolutistické soudy, protože Boris Johnson nastoupil do funkce, přišel COVID, strašně těžká zkouška každého premiéra, každého premiérství. Proto dělal ty Majdany, aby to bylo tak těžké. Přišla invaze v Rusku. To ne, ale jako umím si představit ten stres. Samozřejmě jsem to tenkrát vnímal stejně negativně jako britská veřejnost. Sami jsme dodržovali velice přísně všechny ty předpisy, ale prostě asi je to mým věkem, dokázal bych nad tím přivřít oko a možná historie bude Borise Johnsona. Vzhledem k tomu zase, jakou roli sehrál, když Ukrajinci potřebovali protitankové střely proti té první vlně ruské invaze, tak prostě Britové je tam vozili, když Evropa vlastně čekala, na čí stranu se má možná přiklonit, tak Britové měli zcela jasno a pod jeho vedením a pod jeho velením tam liforovali prostě ty protitankové střely v objemu, který možná pomohl k tomu, že Zelenského prezidentství tehdy nepadlo. To je pravda. Ještě bych se chtěla zeptat, jestli Boris Johnson podle vás, byť je v tuto chvíli na dovolené, jenom pro zajímavost, tak jestli je to typ člověka, který stále přemýšlí nebo přemýšlí o tom, že se jednou vrátí, anebo už zatím udělal čáru a řekl si, tak do toho už nejdu. Určitě znáte tu
politické pořekadlo nebo pravdu, že v politice neříkejte nikdy, nikdy. A myslím si, že to platí i pro Borise Johnsona, jakkoliv byl jako premiér nepředvídatelný a dělal chyby, tak já bych to úplně nevylučoval, i když myslím, že nastal čas i v Británii na výměnu politických generací a na to, aby vlastně to křídlo, které zajistilo Británii Brexit a vyvedlo Británii z Evropské unie, tak vlastně odchází pomalu i těmito volbami do historie. Mimochodem je pravda, že Brexit je slovo zakázané z obou stran nebo ze všech stran, které kandidují v kampani? Británie nemá ráda politické zákazy nebo zákazy v debatě a v diskurzu, tak bych neřekl, že je zakázané, ale z taktických nebo strategických důvodů ho ani jedna strana příliš nepřipomíná konzervativci, protože by mohli přijít ještě o nějaké hlasy labouristy, protože zásadně nechtějí tohle téma otevřít, aby nenesli odpovědnost za to, že se vrátí znovu do britské diskuze a rozdělí znovu veřejnost. Jasně, ale na druhou stranu na tom by labouristi museli ještě dále a více vydělat. Nejde já myslím, tak? Že ne, protože bez ohledu na pravou nebo levou orientaci voličskou mají Britové zakořeněný, stejně jako jsem říkal v úvodu, princip spravedlnosti, tak respekt demokratického rozhodnutí. A jestliže Britové rozhodli v tom referendu 52-48, jdeme z Evropy, tak můžete doma u večeře si nad tím poplakat, ale na veřejnost nepůjdete s tím, měli bychom to změnit a hlasovat znovu. Ivan Kytka byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Děkuju. Děkuju za pozvání a ať se vám daří. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.